Je přibližně 10 hodin večer a já mám zase takovou skvělou náladu, kdy se můžu konečně vypovídat, říct, co mám na srdci, říct, co se děje. A všechno tady to, co mě se děje za poslední dobu, chci narvat do celkem dlouho obávané a oblíbené série DZ, což je Danimarova zpověď, kde většinou mluvím o nějakých daných tématech, které buď dostanu od vás, nebo který se za nějakou dobu třeba staly, jako je tragická nehoda, nebo fidget spinnery, který vyšly, a tak dále a tak dále. A na mém kanále se objevují snad 2-3 videa, kde v DZ-ku mluvím jenom čistě o sobě, někdy navážu i na vaše problémy a z toho vlastně vznikne takový komunikativní, trošku spíše depresivní, kde se trošku vybrečuju na svoji osobu, ale ty videa mají úspěch a dostávám na to dobrou zpětnou vazbu, kde dostávám celkem dobrý zprávy od lidí, že se jim to líbí, že je to mrzí a tak dále a tak dále. Každopádně já nestojím o lítost, nestojím o nějaký omlouvání od lidí, kteří si to pak uvědomí, co dělají. Já jenom stojím o jednu věc, aby ty lidi, kteří prostě se chovají tak, jak se chovají, aby si prostě uvědomili, že někomu tím ubližujou. Protože to, co mně se za poslední dobu děje a to, co se děje možná i ostatním, možná, že to mám s někým stejně, ale to může být člověk na druhé straně republiky, tak to já už nevím, že jo, ale mně se to děje teď dosáhl dost často a tenhle ten rok hodně intenzivně a mně už to prostě vadí a přijde mi to už absurdní. Já bych tady samozřejmě mohl brečet, jo, a říkat, jak už je to trapný, že každý si dělá to, co chce na moji osobu, ale to by bylo úplně k ničemu, takže to řeknu normálně otevřeně. Tohle téma, který já tady chci řešit, tak většinou nemluvím o tom ani s kamarádama, ani s lidma, který prostě já, s lidma, kterým já věřím, to z toho důvodu, že by se to pak roznášelo dál v jiném smyslu slova, protože jednomu řeknu tohle věc, jo, řeknu mu, že je to třeba rohlík, jo, a on řekne další věc a tam už bude rohlík s máslem a takhle jde dál a dál a ten původní kontext té pravdy vlastně úplně zmizel a je z toho úplně něco jiného. Takže já to řeknu takhle tady otevřeně, aby to viděli prostě stovka lidí a uvědomili si prostě, jaký jsou v dnešní době lidi a jak se dokážou zachovat k někomu, kdo je k ním prostě vstřícný a je na ně hodnej. Já bych tady mohl každopádně jmenovat osobně a jmenovitě nějaký lidi, který prostě mi za tady ten rok, za tady tu dobu, za poslední měsíc, za týden mi prostě uškodili. Samozřejmě začal jsem znova natáčet, znova jsem začal vydávat videa, tyhle ty poslední dvě i s mojí sestrou celkem si můžu říct, že jsou i úspěšný. Jakž tak v nějakém smyslu pro mě je to dobrý, že tam je třeba 10 lajků, já prostě nemůžu vymáhat víc, vím, že tam nikdy víc nebude. A to z toho důvodu, že můj kanál není postavený na nějaký velikánský komedii, ale spíše na těch DZ-kách, kde mluvím vážně o daném tématu a to je jediný, co mě vlastně posouvalo dál po celou tu dobu. Někdy tam teda bylo video, který chytlo větší hype a bylo to trošku lepší. Každopádně teď už to tak není, já s tím jsem smířený a nenatáčím z důvodu, že bych chtěl nějaký obrovitánský čísla, že bych byl jenom strašně moc slavný, topil se v penězích a tak dále. Já natáčím z toho jednoduchého důvodu, že mě to baví. Takže mě, když někdo na ulici osloví, že co já dělám za debila na tom YouTube, že stejně to nikam nedotáhnu, tak já se mu vysmiju do křiv, to řeknu, já to nikam dotáhnout nechci. Prostě můj cíl byl takovej, že prostě jednou budu možná výš. Jenže od té doby, co jsem poprvé začal natáčet, tak jsem věděl, že to prostě nepůjde v téhle době. Když jak já dostávám prostě někdy ohlasy na ty videa, ohlasy na to, co já vůbec dělám, tak mě to celkem dost odrazuje. Ale tady nejsem od toho, aby vám říkal o tom, jak mi každý píše, že moje videa jsou sračky, i když vím, že jsou. Ale jsem tady od toho důvodu, aby vám řekl, jak si lidi v tuhle dobu dokážou k někomu fakt zachovat a není to normální prostě. Já, jak jsem říkal, já můžu jmenovat, ale já tady nechci urážet lidi a to z toho důvodu, že já nejsem svině. Nejsem svině v tom smyslu, že bych někomu chtěl zrujnovat život. No možná to bylo před nedávnou dobou, jo, je to možná tak ještě před měsícem jsem takovej byl, že fakt jsem nebyl svině, že bych nedokázal nikomu ublížit, jenom protože ublížil po mně. Já spíš mě to jenom mrzelo, že se prostě nejde někdo takovej, kdo prostě žije v problémech druhých a ještě mu je přidělá nějaký problémy navíc, jenom protože ho to baví. Teď už to tak není, já už si to prostě nenechám líbit, když se do někdo vyjebe, tak já mu to prostě vrátím a je to z toho důvodu, aby věděl, nebo věděla, jak jsem se cítil já, když jsem byl podražený, jak jsem se cítil já prostě, jaký to bylo.
Můžu seriózně říct, že mi to konkrétně dělají holky. U kluků se mi to teda ještě nestalo. A to je z toho důvodu, že já většinou s klukama mám takový vztah, že jsme dobrý kámoši, nebo že prostě se někdy pozdravíme. Jo, řeknu to na plnou hubu, dáme cigárku a jdeme každý druhou cestou. Ale u holek je to jiný, protože od doby, kdy jsem chytil poprvé na profilovce seriózně asi 500 lajků, tak od té doby se to se mnou táhlo nahoru a pak z kopce. A z toho kopce to bylo teda až ještě po tu úroveň, než jsem byl předtím, než jsem šel nahoru. A to z toho důvodu, že jsem byl až moc chtěnej a bylo to i divný, protože se podívejte, jak vypadám. Já nevím, jak vypadám teď na tom videu, možná jsem zaostřenej. Ale je to jednoduchý, protože stejně nejde o to, jak vypadám teďko, jde o to jenom, abyste mě poslouchali, že ať vypadám, jak vypadám, tak si jenom zaposlouchejte do mýho hnusného ohlasu a udělejte si z toho obrázek. Nevím, jak teď to dýzetko bude dlouhý, každopádně pokračujeme dále. Takže od té doby prostě, kdy já jsem dostal to větší číslo těch lajků na profilovkách na Facebooku, tak mi začali psát nehorázný hordy holek. To ani nebylo snad možný, prostě já jsem nikdy v životě nebyl, tak to už ale taky 2 roky zpátky, rok a půl zpátky. Ale prostě nikdy mi nikdo nenapsal z vlastní vůle, vždycky já jsem někomu musel napsat, aby si se mnou aspoň minutu popsal a pak to stejně celý ukončilo a teď to bylo naopak, každý psal mě, já měl každý den 20 zpráv od neznámých lidí z Ostravy, z Prahy, z Plzně, ze Slovenska, z Mostu, cokoliv bydliště, třeba jsem ani nevěděl, že nějaký chvíli lidi, kteří mi psali, bydlí mě v baráku, prostě já jsem to nepochopil. Ale já jsem se s tím zkusil jsem se vžít do té situace, že aha, tak třeba mě někdo chce, dobře, tak já mu dám tu naději, dám mu tu šanci. A já jsem ty šance dával v tom smyslu, že prostě zjistím si, jaký ten člověk je. Pokud, že ty osobe šlo ty jen o mrdání, jestli ty osobe šlo jenom, jak mě stáhnout někam dolů, tak okamžitě jsem řekl, jako, já jsem se většinou v té chvíli zachoval jako čurák. Ale v tom smyslu, že prostě jsem se zachoval jako naprostý psychopat, aby mi ty lidi dali pokoj. Protože já nemůžu prosit, nech mě bejt. To prostě by asi nešlo. To by prostě nefungovalo a pak by byl tady byla ještě někde jinde, ale když se zachovám jako psychopat, který prostě se s nima nemůže nějak dohodnout, tak prostě mě nechají jít, nepíšem si a už o těch lidech nevím. Třeba se mi teď zase za poslední dobu ozývají, jo, že chtějí vrátit časy nebo zase začneme bavit, ale to je fakt minimum. Ale je to tak nějak rok, co jsem udělal velikánskou chybu, já o té chybě mluvit nebudu, ale tam se pak se mnou táhlo tady ve městě to, že jsem strašný děvkař, přitom to vůbec nebyla pravda. To, že po mně holky letěly a já stále nevím proč, to není moje chyba, to, že já jsem se vždycky jenom zkusil zjistit, jaká ta holka je, co vlastně vůbec chce. To prostě nebyla moje chyba, to, že ty holky mě potom posílaly do prdele kvůli jiným, to prostě, a pak si řekli něco svýho. To bohužel není můj problém, to prostě není moje věc. Já bych říkal, Bůh ví co, ale nedělám to. No ale pak to nějak celý ustalo, je to teda teďko ve druháku, co všechno se tak nějak zastavilo, za ten půl rok to už tak nějak ani nějak neprobíhalo, že bych byl úplně nějak mega slavný, mega všechno, ale už jsem si žil prostě ve svém světě. Věnoval jsem se hodně házený, protože jsem prostě v nejlepším týmu v Praze, kde, jako ne v nejlepším, myslím to v tom smyslu, že prostě tam se chovají jako lidi, tam se chovají jako tým, tam prostě mě berou takovýho, jaký jsem, nedělají ze mě něco jiného. Prostě tam je to úplně něco jiného, tam je velikánský rozdíl, ale házenou jsem tahat teďko nebudu. A tady prostě v Mostě mě každý má typa z nějakého hlupáka, který si, oni si o mě myslí, že já na nic nepřijdu, že jsem prostě jenom nějaký kripl, který je snadno manipulatelný, ale za poslední dobu, za tu dobu, co se mnou tak lidi vyjabávali, tak já si většinou všechno ohlídám, takže já mám všude oči. Takže já teď řeknu konkrétní věc, holka, která mě prostě měsíc nabalovala, bavili jsme se celkem v pohodě, tak prostě jsem od ní dostal 100 slibů v tom slova smyslu, že mi slibovala, že kdybychom spolu něco měli, konkrétně cokoliv, tak bych byl prostě její jediný. Další slib bylo prostě, že by si nikdy nenašla někoho jiného a tak dále a tak dále. A prostě s tím jsem byl zavalený. A jelikož já prostě těm lidem věřím, když je znám, tak prostě jsem té osobě věřil. No akorát, že ona bydlí 20 km tady odsaď, jakoby směrem na Litvínov, v Litvínově vlastně, a jednou tady měla zápas v Mostě a já jsem to chtěl vzít jakým hopem, že se na ní pojedu podívat,
jak hraje. Akorát, že když jsem tam přijel, tak jsem jí prostě viděl sedět na jiném klukovi, jak se cucá, jo, a já jsem si řekl, jako tak to si dělá prdel, nebo fakt nevím. A už mi v tu chvíli došlo, že prostě to nechávám líbit, jako, proč si nechávám líbit to, že holky ze mě dělají naprostý kreténa. I když oni si myslí, že ze mě udělají kreténa, ale já se tomu fakt jenom pak zasměju a teďkom prostě už si to nechám líbit, takže já to té holce samozřejmě vrátil, jo. Já jsem to vrátil fakt takovou primární lží, že mi došlo, že ta holka je asi úplně vedle. Mozkově úplně vedle, že uvěřila tomu, že jsem měl na kole, jo, a zlomil jsem se o strom, jako, a skončil jsem v nemocnici. Já jsem jí pak volal, když jsem šel tady podél baráku domů, že jo, s elektronkou v hubě a dělal jsem, že jsem strašně zlomený, jo, že jsem po operaci po dvou hodinách a ona tomu věřila ještě druhý den, jo, než jsem se jí přiznal, že to byl všechno výmysl, aby věděla, jaký to je, jo. Teď se mi omlouvá a chce, abych ji odpustil. Prostě je to těžký, no, tady to. Pak jsou tady prostě ještě nějaký lidi, ještě co se mi stalo za poslední dobu. Jedna holčina měla prostě strašně hezký vztah, asi, nevím, 6 měsíců, 5 měsíců, nevím prostě. A nějak jsem se s ní furt bavili, jsme se spolu, já jsem jí někdy pomáhal v tom vztahu, trošku málo, ale pomáhal, snažil jsem se teda trošku dávat někdy tu podporu. No a potom se nějak rozešli. Já vím důvod, ten říkat nebudu, prostě on se zachoval tak, jak se zachoval, ona se zachovala tak, jak se zachovala, prostě to mi s nima skončilo. Ta holka mi prostě napsala, že se rozešli, tak jsem jí chtěl dát podporu, tak jsem za ní přesně v sobotu, nevím, jaký to byl datum, ale v sobotu jsem prostě za ní přijel a buchví mě tam skoro nevomrdala, jako jo, protože ta byla možná i tak ráda, že mě viděla, že to vypadalo, že budeme zase fajn kamarádi, že to bude možná tak jako kdysi před dvoma rokama dřív. A že to bude pohoda, ale tu sobotu to vypadalo fakt fajn. V pondělí jsme se měli vidět znova, samozřejmě ona bydlí nad Chomutovem do takového velikánského kopce, takže pro mě to je dobrý trénink na kolo, takže já tam jezdil na kole. Vždycky to byla tak hodina a půl cesty, já jsem se teda vždycky na tom kopci zničil, že mě druhý den bolely nohy, takže jsem to vždycky litoval, ale já jsem prostě za ní jezdil, protože jsem tý osobě věřil. Přijel jsem tam v pondělí, tam jsem byl teda odvezený babičkou, já jsem si u toho rozbil kolo, protože při vyndávání z toho auta se mi nějak odlomil kus drátu a prostě to brzdí, ani nemusím jezdit, jo. Ani nemusím jezdit, ale teď už to nějak spravený, ale tenkrát jsem to měl zničený. A celý to pondělí jsem prostě dvě hodiny neslyšel nic jiného, než slova o tom bývalém, jakoby bývalém a jak jako ještě strašně moc miluje, ale že on nemiluje jí a takové si sračky. Já jsem řekl, že prostě to poslouchat nebudu. Ty chceš, abych nahoru přijel, že prostě zase bude všechno v pohodě, že si pokecáme o normálních věcech, ne, o věcech, které tady ničí ona, oba dva, tak jsem prostě odjel domů. A ještě jsem s tou holkou měl sásku, jakoby, protože jsem vždycky měl pravdu, protože oni se nějak rozešli a do týdne se dali dohromady a vždycky jsem měl pravdu, že za týden spolu začnou, tak jsme si dali sásku v neděli a byla to sáska na 14 dní do předminulý neděle, že se spolu dají dohromady a ona mi slíbila na místě, že pokud liže tu sásku já vyhraju, což bylo, že když vyhraju, když se dají dohromady do 14 dnů, tak se mi veřejně omluví za to, jak se ke mně zachovala. Že mě možná jenom tahala za nos, že prostě jsem měl opět pravdu. Každopádně ona najednou začala dělat jako, že o ničem neví, že to neexistuje a tak dále a už za mě dělala kripla a jsem řekl, tak dobře, je to tvůj problém, je to tvůj boj a tak dále. Já prostě tady to nepochopím, já bych to pochopil, že to udělá člověk, který prostě je třeba na tom psychicky někde jinde, že třeba žije v depresích, že je prostě ve velkých problémech a nechce si tahat k sobě někoho jiného, ale že to dělají lidi, kterými osobně dají naději a potom se na mě vyserou jenom kvůli něčemu, co potom nedává ani smysl ke konci, to prostě fakt nepochopím. Já jsem si za svůj život zažil jsem si toho hodně, ale nikdy bych mě nenamotal holku, jenom kvůli tomu, abych jí třeba vojel a potom šel do háje. No to on někdo řekne, ale ty to děláš. Ale to dělají oni. To oni mě namotaj. To oni potom se mnou něco chtějí mít. Já třeba jen k tomu přistoupím a vypadám, že to chci já, ale to tak je úplně přímo naopak, jako. Já bych vážně rád tady, nerad bych tady fakt mluvil konkrétně a nerad bych tady rozepínal dál téma, protože teď to video bude mít tak 10 minut. Mluvím tady možná samý sračky, ale chtěl bych, aby si všichni lidi, všechny holky, všichni kluci, prostě kteří to dělají, aby si uvědomili, že těm druhým ubližují, že to není příjemný pro ty druhý lidi.
Napište mi klidně názor na tady to, když vím, že mi nikdo nenapíše, ale napište mi, co si myslíte prostě o lidech, který namotají hlavu a pak mají prostě jenom svoje myšlenky, že prostě jsou největší frajeři, největší kingové, ale nejste, nejste. Dokazujete jenom to, jak jste prostě blbí a jak prostě vám jde jen o jedno, jak namotat a poslat a je využít pro svoje potěšení, když máš smutek, to je prostě absurdní. Vím, že má ještě možná někdo v plánu se mnou vyjebat, každopádně já o všem vím. Takže jestli se právě o tom s tebou bavím a jestli právě se po mně nějak snažíš, když já jako vím, že možná, možná ne, možná jo, že je to jenom v mojí hlavě, tak prostě už tě mám prokouklý a vím, jak to dopadne, že já jsem s tím smířený. Takže jestli máš v plánu mě poslat do prdele, tak já ti v tom bránit nebudu, že jo, na tě nekoukám do hlavy, takže nemůžu s tebou manipulovat. Takže když si mě pošleš do prdele, já řeknu, tak jo, tak jo. Ale čekaj odpověď. Dámy a pánové, já jsem tady vážně mluvil seriózně o dvou mých velkých problémech, který se mi staly nedávno. Já bych tady mohl rozvíjet další téma, každopádně teď to bude další jako chillovací DZ-ko, který natáčím pomalu v 10:30, to jsem nikdy nenatáčel, jsem takhle video. Já teď to vydám nejspíš zítra, bude v sobota, pokud můj render to unese a můj upload je taky Wi-Fi na 1 MB za hodinu, takže tak. Takže se s váma můžeme rozloučit, napište mi, co si o tom myslíte a uvidíme se někdy příště. Čau!